Čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska se jdem kouknout na e-sportovky, novinky ze světa e-sportu za úplný týden, tudíž od 20. do 26. 5. Začneme Traded ligou, kde jsme měli cut za Pigeons, nyní již Pigeons nejsou, nyní jsou Imperial, ale nevím jak mají to nové Imperial Valkyries. Velká gratulace tady k transferu, protože tímto se určitě dostanou do dobrých rukou, jelikož Imperial už je nějaký ten pátek na scéně v mužském Counter-Strikeu ve vyšších ligách, tak doufejme, že i v ženském Counter-Strikeu se jim zase bude více vést. Skončili na druhém místě jakožto Pigeons a budou je teď čekat jakožto Imperial. SL Impact League Finals, kde si půjdou pro 5. titul, akorát že pod novou organizací. Uvidíme, jak se jim bude dařit. Budeme věřit, že se holkám podaří vyhrát tento turnaj, ale to máme ve hvězdách. A my se přesouváme na CCT v Global Finals, ne Series, kde jsme měli Fnatic s naším Matissem. Jo, už jsem vymazaný jak svině zase. Kterýmu se bohužel nepodařilo dostat na lepší pozici, ale skončil na 9. až 12. místě. Velká gratulace, je to furt minimálně jedna výhra, což je se vždycky počítá, bohužel nestačil na ENDS a vypadl v skupinách. RS Regional Series, kde jsme měli, pokud si dobře pamatuju, tak někoho Monte a MOUZ NXT. Monte Stiko, MOUZ NXT PR. Stiko 3. a 4. místo. Velká gratulace, sice byl pozvan do playoff, až se mně zdá, že je playoff invited. Tady zase bylo na invited jenom, takže jo, dobrý, zahráli se celý. No, tady. A PR MOUZ NXT, kde PR teďkon je v kauze s čím? S radarhackem. Nechce se mi tomu věřit, že by MOUZ NXT si tohle nepohlídali. Dále se posouváme na CCT Series 2 Europe, teda Season 2 Europe Series 3, kde jsme měli Sampy 20. až 22. místo, dále Sinners 9. až 6. místo a nyní, jak toto natáčím, tak se MOUZ NXT s PRem hrají ve finále o vítězství v tady této sérii. Zatím to vypadá na druhé místo proti Nine Pandas, kde je nejznámější tvář, tak SEAST. CCT Season 2 Europe Series 4, kde Sinners postupují do playoff, Sampy nyní prohráli proti Sinners a budou hrát o poslední šanci o playoff, ty vole to jsou. A MOUZ NXT 1 2 se ještě budou hrát o další playoff, kde potřebují vyhrát 2 zápasy. Bude čekat Nexus, uvidíme, jestli porazí Nexus a kde bude čekat potom. Europe pro League, Enterprise ve skupině A s jejich polskou sestavou vyhrává svoji skupinu. Skupina B Unity, kteří budou hrát proti Rebels o postup ze skupin. Skupina C, nevím kde je, v John Seed, tohle krojo, takže to nic. Tady je jenom Dynamo, kterým se nepodařilo vyhrát ani mapu možná jo, ale ani hru, ani sérii. A skupina D, kde je Entropiq na skóre 0-1. Zrovna Entropiq se mě nezdají, že by měli být tak slabý. Jo, udělali tam nějaký změny, ale to by pro takovýhle celek neměl být nějak složitý sehrát. Dále U-Games, nebo jak to mají, Y-Games, slovenská série původně. Tak, jdeme na to kouknout. Sampy, skupina A, Sampy, Veni Vidi. Za Veni Vidi je Tusi, Cere, Natural, Henky G a Tčko. Enterprise, Entropiq, Permita, Infinity, Illuminar a Novi Junior. S tím, že do Apru postoupili Sampy, budou proti Enterprise a Permita proti Navi o to, kdo postoupí z prvního místa. Zatímco v Louru se utká Veni Vidi proti Entropiku a Infinite proti Illuminaru a dále se uvidí podle Winneru a Loseru. Ve skupině B máme Rebels, Prodigies, kteří Prodigies byli nakonec v jakém skupení? Schwarz, Mahar, Rand, Takt a Vozy. Tak tam byl jako jediný Čech. No, to je jak to Vozy a Mahar jsou taky CZSK. OK, zajímavé. Kteří prohráli proti Rebels, Nexus, který prohráli tady proti Pérám. Nebudu tomu říkat Péra, jsou to prostě Péra. Sinners porazili Unity 2-1. Unity hráli dobře, naše ne. A brazilský proti GL Academy, kde Darbr nestačil na brazilský. The Prodigies půjdou proti Nexusu a dva naši zástupci půjdou proti sobě. Uvidíme. Ve středu a prfinále. V úterý a prfinále. Pondělí, středa, uvidíme. Tohle by mohlo... Tuesday, jasný, středa. Tady je Wednesday, středa. Úterý, středa, čtvrtek. My se posouváme dál, kde v Regional Clash areně evropské open kvalifikaci jsme měli Unity, kterým se podařilo postoupit do close kvalifikace. Sakra. Pardon. Omlouvám se, nebudu to vystřihovat, jsem na to moc línej. Do close kvalifikace, v které máme další zástupce, nejenom Unity, ale máme tady právě, a pokud se nepletu, tak jsme tady měli někoho, a teď se nepletu koho, protože jo, Darbra zač Gamer Legion. Takže Unity a Gamer Legion Akademka se nám tady utkají. GLK půjdou proti Astralis Talentu. Unity svůj první zápas už vyhráli, budou hrát proti Goals W. Kurva vole. Prej hrajou proti Ghost W. Ti nedohráli. Nevadí. Čekat na to, kdo vyhraje, nebudem. Pokračujeme dál, kde v Dotě Falcons vyhráli další turnaj a odnáší si dalších 300 tisíc a další pointy do EPT tabulky, kde musí... No, zase takový náskok nemají, ale furt jsou na prvním místě jako... GG well played. Skitter si odnáší dalších pár coinů domů. Vlastně v upper bracket finále prohráli proti Gaming Gladiators a Gaming. A teďkon je 3-0 na kouli. Dostali 2-0 a potom dali 3-0, to je dost dobrý. Bad Boom je málem porazil, ale podařilo se jim to otočit. GG well played. Uvidíme co další turnaj, který bude zase za chvíli, ale ta Dota to jede jinak ty Ačkový turnaje. Že? Tier 1. Jury. No to teď nemají čunu v červnu až v červencu. V červencu uvidíme další velký turnaj, ten je už v Omega. Tady bude i víc týmu. Uvidíme, to bude zajímavý. Tundra hraje něco. Mouse je tady. Tím Secret nemá soupisku. Ne, jdeme dál. League of Legends bude nám začínat 28. takže v úterý. Do té doby se nám musí ukázat soupisky. Známe OGC, který jsou bývalá Sigma. Sigma odstupuje jakožto partner a zůstává jenom All About Gaming Center, eSport a Parakit kupují po European Series spot. A uvidíme, jak se tady tahle orga ukáže, protože Saviors začali celkem dobře, skončili brutálně na piču, sorry, jako vedení to nezvládlo. Španělsko, tohle je taky Španělsko. Dvě španělské orgy jako sorry, ale jestli ukážou zase nějakou sračku, tak že jdou do piči, sorry jako. Takže Esuba půjde rebuild Dynamo a Esuba jdou 100% rebuild, Glor nevím, tam se mi zdá, že by měl být tak nějaký rebuild. Z Esuby tam by tam měl být Smarty v Gloru, Dynamo by měla být stará Esuba, což uvidíme teprve, co se potvrdí. Brut vyměňují minimálně dva hráče. Parakit je teda novinka, což je jeden, vlastně dva čeští hráči. Rob sice je Vietnamec, ale hrál vždycky za Česko, protože bydlí v Česku. Jo, uvidíme, co nás bude potom čekat, tak nás bude čekat eSport World Cup na jeden týden, kde budeme mít za nás Fnatic, protože top celky, co se kvalifikovali na, se tomu nadává, MSI z major regionu, tak byli pozvaní tady na toto, což bude nový turnaj z eSport World Cup, kde uvidíme. Moc by se mělo hrát o velký price pooly, uvidíme ještě jaký a ještě nějaký pointíky. Takže Korea si vyhrála slot další na nejenom MSI, ale rovnou na boards. A teď si bude moct ještě přilepšit. Už máme jeden slot plný. Protože Čína má 4. Že by měl mít 5, ne, hold. Divný. Nic, díky za sledování, uvidíme se u dalšího videa a zatím čus.